Ahoj děti, na straně 52 pokračujeme druhým cvičením, ve kterém si procvičíme ty příklady, které jsme vyvodili v prvním cvičení. Tak pojďme se trošku rozpočítat. První příklad. 82 plus 5. Příklad z první třídy vám pomáhá. Rovná se 87.

A 62 plus 4. 66. Připravení? Výborně. Tak prosím, přerušte video a celé cvičení vypočítejte zcela samostatně. Dejte se do práce. Děkuji. Čím jste začali? Zadáním. Fajn. Ještě připomeneme. Počítej, výsledky příkladů, které jsou větší než 65 a zároveň menší než 89, vybarvi žlutě. Tak se podíváme na řešení. Ještě je trochu zmenšíme, abychom ho tady měli celé. Všimli jste si, že vždycky v úvodu první příklad byl ten pomocný z první třídy. 2 plus 1 rovná se 3. A to jsme použili tady. 62 plus 1. 63 rovná se 72 plus 1 rovná se 73. No a takhle to bylo ve všech sloupečcích, takže ještě řeknu všechny výsledky. 8, 68, 78, 8, 68, 78 a zase, ne, tady bylo jinak, 8, 78, 88 a poslední, výsledky z posledního sloupečku 9, 79, 89. Ale pozor, to nebylo všechno, takže vy jste spočítali, ale potom ještě větší než 65 a zároveň menší než 89, vybarveno žlutě, tak 73, ano, to se tam vejde, 68, 78, opět stejná čísla a 78, 88, 79. Tak to je celé, takhle to mělo být. I s tím žlutým máte? Výborně. Jsem rád, že jste nezapomněli. Tak půjdeme na další cvičení.